Dobrý den. Naše škola, zejména teda pedagogická škola a obchodní akademie, budou v příštím roce slavit 50. výročí založení v městě Mostě. My chceme oslavit toto výročí. Bude se vlastní oslava konat příští rok v dubnu, ale protože teďka zahajujeme přípravnou fázi, tak pro nás je strašně důležité, abychom nazbírali spoustu historického materiálu, kterého bychom chtěli použít pro filmový dokument a také tiskový dokument o historii naší školy. Milí absolventi, při přípravě výročí Pedagogické školy a obchodní akademie jsme zjistili, že nemáme dostatek materiálu, které by se vztahovaly k historii budovy, zejména k budově Zdeňka Štěpánka. A byli bychom velmi rádi, kdybyste nám materiály poslali, případně nám je přinesli osobně. Určitě vám materiály vrátíme a moc se těšíme na setkání v dubnu 2015.